Výbery naslepo sú za nami. Tak teď začne ten pravej masak. Příští týden začíná KO. Dostat se do týmu svého kouče byl pro soutěžící jen první krok. Teď svého mentora musí všichni přesvědčit o tom, že si zaslouží v soutěži zůstat. Je to vždycky těžký rozhodnutí, ale musím ho udělat. Já teď udělám rozhodnutí, který ho možná budu litovat. Asi tě pošlem domů. Ještě tam víc jsem blíž, že ne? Já budem potřebovat ještě víc času. Takže dvě figury se ve mně teď perou. Ta opička Homera Simpsona prostě. Všichni soutěžící budou se svými kouči usilovně trénovat. Zpíváš jednotlivý fráze, místo toho, aby zpíval ten příběh. Poprvé, co hraju s kapelou. Jsem se tohohle momentu trochu bála. Doufám, že to zvládnu. Pokud se na to nevykašle a bude to doma trénovat, tak to dá. Jen polovina každého týmu může postoupit do dalšího kola. Zbytek v show bez milosti skončí. Nemůžeš postoupit do dalších kol. Pro mě v této soutěži končíš. Posílám tě domů. Pro některé je tu ale naděje v podobě krádeže. Jeden z nejhorších výkonů, jakou jsem tu viděl. A zároveň já chcem dát tu jednu šanci. Já bych byl hrozně rád, kdyby to teďka skončilo. Nenechte si ujít první část strhujících KO. Ty jsi pro mě úplně největší překvapení. Byl jsi fakt dobrý, to chci říct. Nejlepší show, jakou jsem tu viděl dneska. Klobuk dole. Krásně se na tebe pozorali. Jsi skvělá, vynikající. Bylo to krásné, super. Já nic nemohu říkat, bylo to skvělý, ano, konec. Zasloužíš si určitě postup. Za mě jednoznačně ano. Už příští týden jedině na Nově a na Markýze.